těžko s ním něco spravíte. Chcete-li si dát poradit od starého člověka, pane kolego, neplejte se tu raději do ničeho. Dělejte jen to, co se od vás žádá. A co se ode mě žádá? To máte tak. Děti jsou pošetilé a rodiče nejsou o mnoho lepší. Chtějí od vás pěkné známky. Dejte jim je. Ale vždyť vy nemáte pravdu. Chtějí po nás, abychom vychovávali vzdělané a poctivé lidi. Kdo to po nás chce? Znám ředitele a rychle jsem pochopil, co chtěl po nás, učitelích. Hlášení. Rozumíte? Hlášení. Pěkná čísla pro své výkazy. Tak jsem je dával a měl jsem pokoj. Rozumíte, kolego? Pokoj. Rozumím. Vy jste měl pokoj. Děti jste pokazil. Sotva se začali rozlížet po světě, postavili jste jim vy, učitel, před oči příklad nepoctivosti. Nepoctivosti? To mi říkáte vy, kterému jsem v dobrém úmyslu. Odpusťte, pane učiteli. Nechtěl jsem vás urazit. Co vy jste to za člověka?